stačí, pak to je nápad. Kým a kde je dáno a kdo má to chápat. Proč se každé ráno musí vždycky časně vstávat? Proč se každé ráno slušně neohlásí? A když není zváno, chvíli nepočká si. Proč se každé ráno musí vždycky časně vstávat? Ráno dlouze nevyzvání, slétne náhle bez pozvání. Právě v té chvíli, kdy chci nejvíc. Může přátelit se s ránem, už těch důvodů, že chápe to, co já ne. Proč se každé ráno musí vždycky časně vstávat? Hrozně bych si přála poznat jeho jméno, on je jedním z mála, možná on ví jenom. Proč se každé ráno musí vždycky časně vstávat? Ráno dlouze nevyzvání, slédne náhle bez pozvání. Právě v té chvíli, kdy chci nejvíc. Vážení a milí přátelé, šťastné a veselé Vánoce, příjemné Hromnice, radostný 1. máj. Co to je? No, to je komplexní pozdrav, vzhledem k tomu, že neznáme datum vysílání, velmi výhodný. Podle mě by úplně stačilo. Dobrý večer. Vážení a milí přátelé, vítáme vás na přehlídku artistického umění, zpívání a... S váma bude dneska legrace zase. Ne, to, já jsem jenom chtěla říct, že mám bratrance Evžena, víte, a že ten zásadně zdravý tchýni dobrý večer. No tak no. Máte zdvořilý příbuzenstvo, no. Fajn. Ne, jenom, že on jí zdraví dobrý večer i v poledne. Tchýni, rozumíte? To je... Bratranec. Jo. On tvrdí, že kdykoliv ji vidí, tak se mu zatmí před očima. Tedy kolegyně, no. To se styčte. Vtipy na tchyně... To je úroveň teda. A ještě na začátku, když ještě žádná neusnula. Máte aspoň doma zimu? A to mám proč? Oni vám totiž tchyně zatopějí, víte? A to máte štěstí, že ještě nemají vlastní svaz. No a proč já? Co já? Můžu já snad za bratrance Evžena? A nemyslete si, on se náhodou ke svý tchyni chová velmi hezky. No tak, tak o tom povídejte. No, tuhle od nich pozdě večer odcházela a povídá: Evženku, neobtěžuj se s vyprovázením. A víte, co na to Evžen? Evžen povídá: jaký pak v obtěžování má ti, pro mě je to přímo požitek. Já jsem vás varoval, důrazně. Vážené a milé tchyně,
Doufám, že jste si povšimli, že já jsem o vás neřekl křivého slůvka. Naopak, drahé tchyně a matky naše druhé... Jste se nerozbrečeli. Já si vás velice vážím a na důkaz toho si vám dovolím věnovat první dvě čísla našeho dnešního pořadu. No, je to taky zadarmo, tak proč ne? Ostatně mou kolegyni stihne zasloužený trest. Bude z ní totiž taky tchyně. Jak jste na tohle to přišel? Proč by ze mě měla být tchyně? Proč? No. Pač pijete pořád ten tonik. No a? A v tom je tchyný. Thank you.
si představte, kolegyně, teď to vám je zajímavý, mě napadla asociace taková. Jo, kde? V tisku, v rozhlase nebo na schůzi? Jak to? Teď tady mě napadla tady? Taková asociace. Vy asi nevíte, co je asociace. No samozřejmě. Já jsem úplně pitomá, nevzdělaná, zavostala. Ale ne, to vůbec ne. A vy jste všeznalec, ale... polyhistor, polyglot, polystyren. Ale... Já nevím nic a vy víte všechno, to je vždycky tak, no. Tak prosím, tak řekněte, co je to podle vás ta asociace schválně? No. Obecně sdružení, čili spolek. No. Já měl ovšem na mysli asociaci jako bezděčné sdružování představ, to jest věcí a pojmů, které ať už postupně, nebo najednou vstoupily do našeho, no... Hm? Do našeho vědomí. Hmm? No. No tak já bych vám to vysvětlil na příkladu, to bude nejlepší, ne? Podívejte, já řeknu slovo a vy řeknete okamžitě, co vás napadne. Jo. Jo? Strejček. Ahoj, strejdo, jestli pak si nám přivez toho králíka. No jistě, ale já jsem myslel, že byste řekla jedno slovo, víte? Jedno slovo. Slovo, které se vám vybaví okamžitě v hlavě, jakmile řeknu slovo já, jo? Jo. Strejček. Nepřivez. Vy mi nerozumíte asi, vy mi totiž takhle, podívejte se, je to možný, pochopitelně, ale já jsem čekal, že řeknete teta. To já jsem nevěděla, že jo. Tak to zkusíme s něčím jiným. Orangutan. Teta. Ale proč teta, jaká teta? Vy jste to sám chtěl, no jo, ale, říkal jste teta. Ale po strejčkovi, to je logický, že jo, teta po strejčkovi. No. Proč najednou teta po opici tady? No dovolte, moje teta nepije. Ale no, vy máte v rodině alkoholiky, tak my ne. Jo, já jsem se vůbec nechtěl dotknout vaší paní tetičky, prosím, já ani nevím, jestli pije nebo nepije ta dáma. To by vám taky bylo do toho, že no jo? Právě, no. To je její věc, jo. Kde bere podá ty prázdný flašky od rumu. Jistě. Podívejte, zkusíme to s něčím k jídlu, jo? No. Pozor. Pohov. K jídlu. Ale už to chápete, to je perfektní. Husa. Zelí. Tlačenka. Cibule. Uzený. Koleno. Kapr. Vánoce. Svíčková. Kde jste ji sehnal? Ale... Promiňte, já jsem patrně měla... Já jsem měla říct brusinky. No jo, ale to nevadí, hlavně, že jste to pochopila, že víte, co je sdružování představ. Vy máte brusinky? Pár sklenic. Já myslím, že tímhletím způsobem by se dal uvést i další umělec. Co říkáte? K tomu jsem právě směřoval. No, řekneme, blondiák s červenou bugatkou. Přineste mi skleničku. Jo. Já vám za to přinesu taky něco. Jo? Co? Mosazní čbán. To nechci. Žužu. Taky ne. Houby sušený. Tak zítra. Urbánkova. Naďa. Suším knihu básní, pokropenou dokonale od slzí. Prosím o pochopení, co jiného má snít dělat holka, kterou smutek omrzí. Četla jsem si v dojetí verše z oněch stránek, o lásce, co ve 14 uvadla. A když táhlo ke třetí, zaskočil mě spánek, na obálku velká slza dopadla. Z rybářovy sítě vyhouplo se ráno, rozpačité jako chlapec s kyticí. A to ráno sítě, jak už je to dáno, probudí a sfoukne svíci svítící. Na ústředním topení suším knihu básní,
pokropenou dokonale od slzí. Prosím, prosím o pochopení. Co jiného má s ní dělat holka, kterou smutek omrzí? Žádnou jinou hrát, tu zahraje z nás každý ze spaní. Hráli jsme jí 13, 14, no snad 1000krát a nejmín 2x, 3x na přání. Ta první přišla sama a ty další po štacích a pak 20 museli jsme hrát. 50. vítali jsme trochu v rozpacích, tak kolik písní vlastně máme znát, než naší první píseň začnem zapomínat, tak s tou musíme mít. Otevřem si klidně láhem vína a slíbíme si, že to bude hit. Až budem hrát s tou píseň, hodíme se do gala, pár zátek k nebi vyletí, že se svojí premiéry přece dočkala a ku podivu v tomhle století. Až s tou píseň budeme jak žádnou jinou hrát, tak naše děti budou mít. Ty na jeviště přivezou nás, my se budem smát a zkusíme tu dvoustou rozbalit. Než naší první píseň začnem zapomínat, tak s tou musíme mít. Otevřem si klidně láhem vína a slíbíme si, že to bude hit. Než naší první píseň začnem zapomínat, tak s tou musíme mít. No byl to frajer, Verlo, co ti mám povídat. Tak já mu povídám, že šíleně spěchám domů, jo? Že jsem koupila mletý maso a to podlíhá rychlý zkáze a on těmi, Verlo, s takovým vlahým pohledem povídá, slečno. Já už nejde dobrý karbanátky od počátku restaurace Národního divadla, veď. Hele, já udělala ještě jako psinu, že tuhle hospodu neznám, jo. A on jako, že nebydlí daleko a že má všechno doma, teda cibuli, magneťák, jo. A vůbec všechno na domácí karbanátky, veď. Prej česnek a špek, jo. Hele, špek, tak tenhle špek já znám z paměti, to a taky jednomu šla akorát vyžehli košily, veď. Ona se vrátila jeho stará, on to pak žehlil ještě 3 měsíce, veď. Dobrý den. Dobrý den. Ale to nic, Veruno, to přišel jenom nějaký chlap moment, jo. Veruno, já ti to musím doříct, protože to je teda, no, to budeš přímo žasnout, veď. Tak já mu povídám jako na chvíli, jo. Na chvíli to, že bych jako mohla, to, že jo. A on ti chytil taxika a učili jsme někam do Nuslí, veď. Já v tašce to mletý maso a ocelej rozjařený a jestli prý mám ráda sekt. Ne sex jako 6. Sekt jako 7, veď. Hele, Veruno, ty mě znáš. Já udělám 2 kamenáče a jsem růženka na rozebrání, tak mu povídám, posaďte se. Ale to jsem neříkala jemu, to říkám tady tomu, co jsem přišel, veď. Tak mu povídám, kde pak tohle? Když chcete karbanátek, to musíte být hodnej, veď. Ale já ty se ty stejně nerada, ono to štosuje. Já když tak něco málo, tak spíš koňak, nebo myslivce, nebo tak něco okolo rumu, veď. Prosím vás, nezlobte se, ale já se mám... Moment! Veruno, hele,
Ty mě znáš. Mě hned tak nic neposadí, ale ten ti má doma nábytek. Stylovej, viď? No, kdybys to viděla, anglický tapety i ve světliku, viď? No, jenomže on mě dovedl do kuchyně, přines vajíčka a housku a spoustu nějakých blbostí, viď? Holka, podrž se. On to s těma karvalátkama myslel vážně. No to mě předtím nenapadlo, že mě to mělo napadnout. Tak on se v tom taxiku vůbec o nic nepokoušel, vej. Slyšel, méně vejte se, ale já... On dal na sporách spánek a říkal, že prostře, vej. No já tam stále jak mokrý džíny. Protože dělat karbanátky, tak to můžu rovnou řídit kosmickou raketu. Hele, teď já to mletý koupila pro našeho Rexepáč, je starý, už nemůže kousat, vej. Já umím akorát tak polivky z pytliku, veď? Sešlo, prosím říkám, vás, nezlobte se. Tak mu říkám, pane inženýre, on to měl na dveřích, veď? Povídám, pane inženýre, když chcete karbanátek, to je částečný nedorozumění, páč karbanátek dostanete v každý restauraci. Spíš, kdybychom si takhle hačli, že byste pustil Elvise, jo, a pak jste taky mluvil něco o šampáňu, veď? Pojď sem, Veruno, on je frajer, ale vůl. On ti mi vrazil to mletý do tašky, otevřel dveře na chodbu a ještě kecal, že se ve mně zmejlil, vy. No ne, Veruno, chápeš to? Nezlobte se, Sešo, no ale já skutečně, já pospíchám. Cvok, ale ne, já... Co? Rozumíte, já jsem s tou Verunou v jedné kanceláři, já měl cestu do města, ona mě prosila, abych vám vyřídil, že se to před půl hodinou přerušilo a ona se sem nemůže dovolat, viď?
Já tedy nevím přesně, jestli se to hodí, kolegyně, ale já bych teď realizoval svůj dávný sen. Teď si uděláme hudební kvíz. Si uděláme co? Kvíz hudební. Jo. Kvíz je soubor hádanek či úkolů, soutěž znalostí, vědomostí. No prostě kvíz. Ano, ovšem hudební. Ano. Za tím účelem potřebujeme tedy... Hudbu. No to jo. Když hudební, hudbu, ano. Prosil bych, několik stačí pár členů orchestru, dobrovolníci, kdyby se maskavě přišli, orchestru Československé televize. Dobrý večer, dobrý pánové, večer. Dobrý večer, budete laskavě spolupracovat. A teď, pozor, teď potřebujeme ještě co? Potřebujeme cenu. Cenu. Prosím, ano. Cenu. No a už nám jde cena. To bude kvíz jenom pro pány. Proč to? No, vzhledem k té výhře. Že? Ale ne, to ne, to je... Dobrý večer, slečna je zadaná, že ano, to, ona jenom přinesla desky, děkuju vám pěkně. Cena bude album gramofonových desek, ano. Jo? A teď jak bude soutěž probíhat? Naše instrumentální skupina, podržte tu desku, prosím vám. Naše instrumentální skupina, která se jmenuje, tedy ona se nemenuje. No taky pomenujeme, ať to nezdržíme. Taky pomenujeme třeba Slimáci. Je, to jsem vám říkala. O tom slimákovi, jak les na strom. Prosím vás, kdybyste teď nechala slimáky líst na strom, tady bude seriózní kvíz. Dost času, on les 7 let. No tak. Naše instrumentální skupina Slimáci nám jaksi zahraje vždycky kousek, tedy kousek nějakého kousku a my budeme hádat, z kterého... Kousku je ten kousek. Je ten kousek, ano. Tak pro příklad, aby to bylo jaksi všem jasné, kdybyste laskavě zahráli cokoliv. Znám. To známe všichni. No. Děkuji, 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 pánové. To známe všichni, tuhle písničku. Jenomže jde o to, jak se to jmenuje. To já taky vím. No tak to řekněte. Nahlas. No to samozřejmě. Víte, já jsem stejně nikdy nepochopila, jak mohl ten skladatel takhle sprostě pojmenovat tu písničku. No počkejte, počkejte, o čem no ne, já bych ta Linda, tak jaká s ní do smrti nepromluvím. Jaká Linda, co no, to jaká žádíte? Linda, ta z té písničky, že jo? Si jeli to, Lindo. Okay. Ale kolegyně, to žijete v trapném omylu, ta píseň, to je zahraniční píseň a ta se jmenuje Si jeli to, Lindo. No, si jeli to, Lindo. A jo? No. Ovšem pozor, to je španělsky. No. A česky to znamená hezké nebíčko. No jo, ale španělsky Si jeli to, Lindo. Hejte se, jděte stranou a mlčte, pánové, budou tak laskaví, zahrají další kousek. A prosím vás, teď už to bude soutěž pro vás, pro všechny tady v divadle. Kdo bude znát odpověď, nevolejte, nekřičte, jenom zdvihněte ručičku. Prosím. Děkuji, děkuji, úplně stačí. Kdo ví, jak se jmenuje tahle skladba, zdvihne ruku. No to vás ví tak málo. Tak víte co, pojďte ke mně na jeviště třeba tamhle vzadu, vy na kraji. A třeba vy. A vy, pojďte sem nahoru. Tady opatrně po těch schodech, prosím vás. Pomožte. Děkuju. Dobrý večer. Pojďte sem, prosím vás, k mikrofonu. Dobrý večer. Tady, kdybyste šli laskavě k tomuhle tomu mikrofonu, takhle se postavte jako do obloučku, tak. Děkuji, pánové, to úplně stačí. Zeptám se vás, jak se jmenuje skladba? Blueberry Hill. Blueberry Hill, výborně. A vy myslíte? Blueberry Hill. A vy? Blueberry Hill. Správně. No jo, co? Jenom jednu cenu máme. Já vím. No, máte všichni po jednom bodu, jo? Začali teda výborně, jo? No, tak nic, dáme si další ukázku. Slimáci, prosím vás. Děkuji, stačí. A teď pozor. Vás se zeptám, jak se jmenuje tahle píseň? Pěkně na mikrofon. Kapitán. Kapitán, výborně. Kdo je autorem? Izák Dunajevský. Velmi správně. A vás se zeptám,
Z kterého filmu je ta písnička? Děti kapitána Granta. Taky správně, to je po dvou bodech všichni, já vím. No, nic, rozhodne třetí kolo, to bude velmi, pánové, něco těžšího, jo? Pozor. Děkuji. Já vám prozradím, že to je skladba Jaroslava Ješka. Přihlaste se, kdo zná název. Tak třeba vy. Potopa. Potopa, no. Výborně, máte tři body, pánům děkuju. Vy máte jenom dva, bohužel. Máte jenom dva. Vy nám tady počkejte. Děkuji vám srdečně, ještě jednou vám děkuji. Děkuji vám. Nic se, počkejte, já vám dám ještě aspoň na památku takovou cenu pro útěchu, děkuju. Jo? Děkuji vám. No a vám blahopřeju, pojďte blíž, prosím, smím se zeptat na vaše jméno? Libuše Mincová. Těší mě. Bohdalová, těší mě. Já jsem se chtěla zeptat, kde jste sehnala tu krásnou to už je, brož. To prosím vás, stojte zbroží laskavě, no, předejte cenu a... Tak já vám gratuluju. Děkuju. Hlavně, jestli máte gramofon, že? Já mám dokonce 4 rychlosti. No tak to gramofon, to je prostě moje vášeň. No, jo, vy jste sběratelka desek, nebo desek? Je těch máte já mám, hodně. No. Je. Já, víte, to jsem vám chtěla říct, já třeba večer takhle, když si sednu a když už mám jako umytý nádobí, ano, jo, no. Tak to já si pouštím jednu desku za druhou. Ano. A já je mám všechny v originále a já si taky přitom zpívám. No já vám děkuju srdečně, ještě jednou vám blahopřeju a děkuju. Můžete se zase posadit. Moment, mě tak napadlo, co kdyby nám tady paní Mincová zaspívala? Ne. To je na, pojďte se. No ale zpíváte... Tady je moc lidí, já bych měla... Pojďte se, počkejte. Moment, dáme rozhodnout já publikum. Já doma takhle, jo. Chcete, aby nám vítězka zaspívala? No. Prosím. No, já vám podržím desku. Pojďte, postavte se k mikrofonu, no. Víte asi jak daleko? Jo. Asi takhle daleko, kdybyste stála. A teď ještě, co budete zpívat, aby věděli, co mají doprovázet. Tak já bych třeba zaspívala Svatý pochodu, jo. No. Owen the Saints. No to spíš ty Svatý pochodu, jo. To je to samý. Prosím. Zpívala nám Libuše Mincová. A vy jste měla co na srdci?
že děkujeme Slimákům. Ano, těm děkujeme, ano. Za doprovod, ale ano. Já s tím, jak jsem říkala, Slimáku jsem si vzpomněla, ten vtip, leze Slimák 7 let. Ano, to jste říkala, že leze. Já jsem to nedopovídala. No, 7 let leze na strom, ano. Vyleze, spadne. Jo. A říká si, no jo, to je vždycky tak. Práce kvapná, málo platná. Je to možný? Černý humor? V barevném programu?
čtení. Ta televize, víte, to je, to je mocná čarodějka. To jo. Jenom si představte, když máte doma, kolik denně vlastně, každý den poznáte zajímavých lidí. Vědců, no, politiků, státníků, mistrů, dělníků. Umělců, sportovců, že? Televizních opravářů. No, no, ovšem ne zase, že by neměla televize svý negativní stránky. Ale no, víte, tak například jistě, no. Značně komplikuje milostný vztahy. Jo. No, moje neteř má známost takovým velice slušným, ale trošičku nesmělým mládencem. Mm-hmm. Víte, ten k ní chodí každý večer přesně v 7, sednou si spolu na gauč, dají si ruku do ruky takhle, jo, rozumíte, no, a koukají se na televizi. Jo? Jak skončí vysílání, tak kluk se zvedne a odchází, aby z těch metra. Prosím, no, vás, teprve, není umělej? No teprve minulou středu, jo, po půl roce se ten chlapec osmělil. No. Takhle zase seděli u televizoru, snad byla pauza nebo co, dlaň v dlaní, že jo, a on najednou povídá takovým zastřeným hlasem: Libuško, já už jsem se vás chtěl dlouho na něco zeptat, jo, ne, a ne si troufnout, no tak to víte, no, neteř, mu stiskla jemně ruku a on povídá: Libuško, řekněte mi konečně, kdy už si koupíte barevný televizor. No. No ne, to je to. Víte to, když takhle někdo televizi propadne, no, to, je to jsou potom frapantní případy. Jo. To já znám jednu rodinu nedaleko bydlej. To je týba frapantní. No tak to. Ano. No ne, no tak to je frapantní případ, ta rodina právě, jo, oni, tam běží televize od rána do večera, víte, oni mají pořád tmu doma, máš. Buď mají tedy přírodní tmu, nebo jo, si zatemněj. A oni jak mravenci, už každý zná cestu k tý svý židli, víte, a sedne si a koukají. Oni se scházejí pod mě. Jednou takhle jim odešel uprostřed filmu obraz. Maminka se první rozpomněla, kde mají vypinač. Rozsvítila, všichni vstali, vyděšený, tatínek se rozhlíd a povídá: Hergot, děti, vy jste vyrostli. No. To je frapantní, ne? Jo? Udějte se správně, kvůli televizi se nemají zanedbávat jiný důležitý věci, jako, jako četba, že? Tak, divadlo, láska. Láska. Jak je to, no, s váma mimochodem? A, no, jak často čtete? Jo, to ráda a často. Často, no, jo. A co takhle, to by mě zajímalo, no, na koncert. Vyjdete si taky na koncert? Že se trochu ptáte, já ani jeden rok nevynechám Děčínský jaro a Pražskou kotvu. No, tak já bych vás... Já bych vás teď, jestli dovolíte, a samozřejmě všechny přátelé u obrazovek, ano, pozval na takový malý koncert. A zpívat bude náš další host, hvězda londýnských a pařížských reví, Helen Gelzer. She can't get